Vážení posluchači, vítejte v neobvyklém rozhovoru, kde na druhé straně jsou David Wertich a Radomír Wolf. Já bych rád, aby vám řekli, kdo jsou a kde jsou, a proto máte kolegové slovo. Vítejte. Zdravím všechny posluchače. Zdravíme všechny posluchače, zdravíme tebe, Tondo. No a v kostce, aby jsme to zhrnuli, aby jsme to dokázali vtlačit do nějakého časového limitu, tak co se týká, jak to všechno začalo. Já původně jsem řidičem kamionu a jezdil jsem Rusko z 91. roku, což jsem se dostal poprvé v 91. roce do Ruska. Takže znám ještě staré Rusko po perestrojce a vím, jak tady to fungovalo tehdy, jak to bylo tady rozvrácené, jak vypadaly obchody, jak vypadala ekonomika. Viděl jsem to všechno z terénu na vlastní oči a tak dále a tak dále. Rusko jsem jezdil do roku 2002. Mezitím jsem jezdil, já jsem vozil třeba zboží z Holandska, z Německa do Ruska, potom z Česka a tak dále. Takže projezdil jsem 100 tisíce kilometrů a měl jsem možnost z terénu poznat ruskou duši do hloubky, vlastně naši staroslovanskou. No a těch příběhů, kterých jsem zažil po Rusku, je mnoho, mnoho, to bychom tady nestačili ani týden, ani 14 dní. Ne, to si uděláme další vysílání to čistě na tvoje vzpomínky. Já myslím, že bude zajímavý kromě i pro diváky. Třeba a potom to došlo vlastně tak, že já jsem vlastně v roce 2002 skončil jezdit s Ruskem a jezdil jsem chvíličku v Itálii. Mezitím vlastně ještě v roce 2001 jsem jezdil Bosnu-Hercegovinu, takže pyramidu dobře jsem znal ještě před a hovořil jsem o bosenské pyramidě ještě a říkal jsem jim tehdy, že máte tady pyramidu, vykopejte ji v roce 2005, let před oficiálním objevením. Tehdy jsem vozil zboží do Goražde za Sarajevem k muslimské menšině a to bylo vlastně po válce, no a když jsem přestal jezdit tu Bosnu i to Rusko, tak chvíličku Itálii a potom jsem vlastně jezdil jenom vnitrostátní přepravu, pak jsem se vrátil zpátky jako ke sportu, měl jsem čas, potom vlastně nějakou dobu, jak jsem sportoval, bylo to do roku 2, sportoval jsem do roku, do mých 44 let, kdy jsem těžce onemocněl. A tam to všechno začalo. Já jsem vlastně onemocněl nemocí takzvaná generalizovaná systémová sklerodermie, což je autoimunitní choroba. U nás je to v rodě určitá nemoc genetická, která vlastně se spustil se určitý program v určitém věku. Přitom jsem sportoval, neměl jsem předtím 10 roků chřipku, nic, byl jsem naprosto zdravý. Ale najednou rana, buch, a začalo se tělo hroutit, začalo se mi všechno v těle, klouby, vazy, šlachy, úpony, mozková tkáň se mi hroutila, ztrácel jsem zrak a tak dále a tak dále. Takže bylo toho moc, moc a teď jak z toho ven, protože klasická medicína, já se ani nedivím, nemá na to, jako, aby mohla řešit autoimunitní chorobu těžkého rázu, nemluví lehkého, ale lehkého nebo těžkého, to už je. Tam autoimunitní choroba je jakákoliv těžká. No a vzhledem k tomu, že jsem během měsíce jsem schudnul 20 kilo a tak dále, ale měl jsem určité vize. Jo, já jsem měl, protože jsem tady zažil v Rusku mnoho příběhů a mnoho různých věcí, které by mohly se řadit jako mimosmyslové a tak dále, tak bylo toho moc, co jsem vlastně zažil a potom v té nemoci jsem vlastně procházel takzvanou šamanskou nemoc. Jo, je to na mém kanále Radek Wolf na YouTube a vlastně mám webové stránky lépe vědět nežli věřit.cz dohromady bez háčku, bez čárek, tam je to vysvětlováno, jak pracujeme alternativně, protože mě začali v té nemoci oslovovat mý předkové, dávní předkové. Bylo to velmi složité období, protože byl jsem několikrát v klinické smrti a musel jsem se vracet zpátky a nebylo to jednoduché, takže ten popis třeba na ty klinické smrti bych nechal třeba na zvlášť téma.
No a nebyla jedna samozřejmě, jo. Takže já jsem procházel během několika let několikrát klinickou smrt a to je vlastně ta šamanská nemoc, která mě vytrhovala a vlastně zase vracela a ve skutečnosti jsem byl školen svými předky s vlastně mojí prababičkou, která mě jako volala tímto způsobem. Ale to by bylo moc příliš jako na lidi jako celkově teď, jak to vlastně všechno funguje a ona mě vlastně infiltrovala nějakým způsobem, moje prababička, do Jižní Ameriky, abych mohl se z té nemoci dostat, ale zároveň abych mohl zmapovat vlastně šamanství v Jižní Americe. Jo, já mám vlastně na kanále Radek Wolf, co je to šamanství, celé video. Ses, kde? Já jsem jak Švejk, ten má rád, když je někdo od někud, tak odkud seš ty? Jinak jsem se narodil ve Valašském Meziříčí, takže já jsem Suri Valach. Pěkný, pěkný. Já tam slyším tu Moravu, tak jenom a chtěli posluchačům přiblížím, no. Ano, takže ve Valašském Meziříčí a vlastně teď mi bude 55 let 26. listopadu. Mě vlastně ten 9 let trvalo, než mě úplně vytrhli šamané kořeny. Já jsem byl dvakrát v Jižní Americe, takže tam se mnou pohli s léčbou, ale nebylo to úplně, ale ty hlavní kořeny té nemoci museli do toho vstoupit sibirští šamani za pomocí mých předků. Jo, to je celý rituál, rodový rituál, který jsem prošel, jo, který prošli i někteří z mého rodu, jo, protože šaman byl i u nás v České republice. A já jsem byl vlastně v 19. roce jsem byl na Sibiři, kdy se mnou pracovali sibirští šamané a pak ještě v České republice, ale hlavně byla na Sibiři ten proces toho uzdravení, vytržení těch hlavních kořenů. A takhle, takovýmto způsobem mě to dovedlo vlastně k šamanství a vlastně k určitým věcem, které můžeme říct, že jsou mezi nebem a zemí, ale jako já to chci z toho pohledu racionálního, ano. Hele, a jestli z toho to pohledu, chápu takže správně, tak důvod tvé cesty navazuje na tohle všechno, co tomu předcházelo. Jo? Hele, jestli dovolíš, já bych dal slovo Davidovi. Davide, jestli taky povíš pár slov, ať ano. Posluchači mají představu. Děkuju. Jasné, já se jmenuji David. A jinak se zabývám výstavou dřevostaveb, navrhuju místo pro žití. No a samozřejmě od mých 14 let jsem začínal vnímat jisté divné věci a potřeboval jsem to racionálně nějakým způsobem přeložit. A samozřejmě okolí mě mělo za blázna, ale já jsem si nějak věřil té své síle a hledal možnosti, jak to můžu rozvětvit, jak to můžu rozšířit. A před asi rokem a půl, nebo před zhruba rokem jsem se spojil s Radkem a už tehdy jsem cítil nějaké kořeny na Sibiři, že bych mohl mít, ale ještě jsem to nevěděl, netušil a čas se nějakým způsobem pohnul a jsme tady, celkově se to seskládalo a já tady Radkovi pomáhám s celou tou expedicí momentálně, natáčíme tady vlastně dokument, ukládat knihu a pomáhám Radkovi, jsem jeho tady takový ta pravá ruka, klidně Radku, jestli k tomu můžeš něco zároveň, říct. A zároveň i sponzor. Majitelka, jsme tady v takovém krásném místě, jo. Takže máme tady příjemné ubytování a tak dále. Filip je trošku bokem, on je unavený, teďka přišel z jezera, tak on když tak se připojí příště. No a jinak vlastně mně se líbí jedna věc, že mladí kluci se chtěli vydat do Ruska bez strachu. Jo? Ještě k tomu jenom řeknu, než jsme se vydali do Ruska, tak jsem to samozřejmě říkal svým přátelům a ti mě měli to zablázna, že mě tady zastřelí, že jako vesty sebou, ale prostě vyzobrazili Rusko jako okolí Prahy a Brna to takhle vnímali, ti, co žijou na vesnici, ti to moc dobře cítí, jak to je. Nicméně jsem byl jako upozorněn, že sem nemám jezdit, že mě tady zastřelí. Zatím, kdo tady střílel, jsem byl jenom já, jsme byli na střelnici tady v Tajze, takže zatím jsem tady střílel jenom já. A jinak musím jako jenom první dojem z Ruska je nádherný, protože ti lidé
mě tady okamžitě přijímají, cítí prostě, že máme otevřené srdce a už jsem procestoval poměrně velkou část, nebo nějaký část světa jsem procestoval a to Rusko mě velmi mile překvapilo, ta pohostinnost lidí, to vnímání té srdečnosti, to slovanství, takzvaně to je jako klobouk dolů před tím. Kolegové, a pojďte nám Oni mají říct, ještě za jednu věc důležitou. No. kde jste zrovna teď? Teď jsem to chtěl říct. Teď jsem to právě chtěl říct. Nacházíme se jezero Šíra. Jo? Jezera Šira, což je údajně bývalý kosmodrom naše starověké civilizace, který Ještě tady. zítra právě máme tady, přijde průvodce, tak nás provede po záhadných místech zde. Dokonce tady na jezeru Šíra jsou takové zvláštní bloky, pravidelné bloky. Oni vědci u toho byli a oni potvrdili, že to je umělým způsobem, ale samozřejmě o tom se nemluví jako oficiálně. Jo. Oni to tak řeknou jako bokem, ano, máme to tady, jako je to všechno uměle vyrobeno. Jsou to starověké bloky a na tom vlastně leží i to jezero nějak. Několikatunové pravidelné kvádry, které jsou rozesety pod dně jezera, po pobřeží jezera, budeme z toho také natáčet, tak to potom uvidíme. Jako něco, co absolutně nemohlo vzniknout prostě jakoukoliv přírodní silou, to je naprosto jako vyloučené. Hele, i když Jsou mám tady. rád zeměpis, tak jezero Šira slyším Jezero Šira se poprvé v nachází životě. zhruba 300 kilometrů vzdušnou čarou jihozápadně 30 asi stupňů od Krásnojarsku. Takže je to vlastně v okolí Chakaská Chakaské oblast. oblasti a vlastně před x tisíc lety tady opravdu žila starověká civilizace. Dodnes tady jsou vidět pozůstatky tisíce pyramid, které jsou prostě rozesety všude tady po okolí. Je tam nános bahna na tom, musela tady proběhnout nějaká jako šílená Něco válka takového. nebo něco a je to tady To dost. dáváme k zamyšlení, my to jako netvrdíme přímo, ale dáváme k zamyšlení, co se tady stalo, a protože některé jezera obsahují stroncium, jo, ještě zbytky stroncia. Když dělali rozbory, tak i vědci potvrzovali, že prostě ty jezera jsou prostě vybombardované, jo. Oni mluví Vyloženě. o meteoritech, někteří mluví o meteoritech, jenomže žádné zbytky meteoritu se nenašly, jo, ale našly se prostě nějaké zbytky plutonia, stroncia a tak dále. Takže něco tu proběhlo a je to hodně zajímavé s tím, že ty místa, které tady kromě toho jezera Šira ještě vedle je jezero Solné jezero, které je mnohem účinnější než Mrtvé moře, jo, kde se léčí kožní choroby a tak dále. A navíc je to tady ošetřováno šamany. Jo? Šamani tady dělají velmi silné a káští šamané tady dělají velmi silné rituály Ochrany a především. ochrany mají tady menhiry. Ale ty menhiry, to není jako někdo třeba v Česku si myslí, že dělá menhiry a nějakým způsobem to funguje. Ve skutečnosti dělají díry do země a vytváří dračí energie, jo? Které jsou negativního rázu. Jo? Nemají o tom tušení. Protože já mám možnost po šamanské nemoci vidět prostě energie, jak fungují, jak se kříží, jak plynou a tak dále. A zde je to hodně silné a ty menhiry jsou vlastně, mají klíče, jo. Šamani k ním mají klíče a jsou Umí oživeny, aktivovat. jo. Jsou aktivované, na některých menhirech je symbolika, Petroglyfy. ano, jsou tam různé kresby, jako třeba buben šamanský, Kosmické lodě. kosmické nějaké symboly, je to jako hvězdná taková nějaká, ne že brána, ale observatoř spíše, observatoř. A mělo to určitý nějaký účel, akupunkturní, nějaký energetický ochrany, je tam toho moc, jsou zde pohřebiště, které jsou chráněné vlastně i starověkých předků z akasie, i šamanů, kteří, nebo ne šamanů, ale spíše Radku, já se takových zeptám, volchů. prosím tě, a budu vám kluci občas skákat do řeči, vy toho máte hrozně Ano, moc, pořád. jo? Hele, Ano, ano. jak jste na tohle místo přišli? Kudy to přišlo, že Já jste se vydali zrovna sem? bych ještě zadal No. jednu takovou myšlenku k zamyšlení. Před x měsíci jsem o tomto místě měl sen, takový zvláštní, a postupně se to začalo skládat. Já jsem k tomu nedával žádnou váhu, jenom vím, že se mi něco takového zdálo. Ale nějak to poskládalo, teď jsme tady a uvidíme zítra ještě, co se dozvíme, ale povídej Radku ty o tom, Tondo, prosím. to je dobrá otázka, protože oni mě vedou předkové. Jo? Já tady nechci prostě, aby to znělo z důvodu ega mého nějakého.
Já jsem ve Ale spojení já... se svým tatínkem, tak to znám velmi dobře, prosím tě, Ne, o čem mluvíš, no. ne, ne, ne. A já to vysvětlím jako trošičku lidem. Samozřejmě můj táta, jako ten je přímo, tady je to ještě trošičku jinak, co se týká tady to funguje tak, že když já procházím rituál, tak moji předkové nejsilnější z mého rodu jsou vybráni. Ono to funguje tak, abych to přiblížil lidem. Je to trošku složité téma, to zkusím zjednodušit. Když jsem součástí rituálu, rodového rituálu, tak šaman může zavolat moje nejsilnější předky z mého rodu do dávné linie. A těch předků je tam mnoho. On tam přijde duch od šamana, předku, duch předků šamana, Angon se mu říká, ten stoupí s vámi spojit, protože my jsme ve skutečnosti století odříznutí od svých předků plošně po celé planetě, postupně, jo? Protože tady to byla katastrofa na kastraci lidského ducha a to by bylo ještě na zvlášť téma, jak to fungovalo, no a tím vlastně, jak nás odřízli od našich rituálů, od našich obřadů staroslovánských, ano, inkvizice, tak jsme ztratili své kořeny. A tím, jak jsme ztratili kořeny a ukotvovali jsme se stále na těch pěti smyslech a to dnešního transhumanismu, teď záleží, dostáníme tomu, tak já jsem způsobem navrácen ke svým předkům, jo? Takže já s nimi můžu být v kontaktu. Někdy je slyším víc, někdy míň, každý den je hostím, ano, před snídaní, po východu slunce je hostím. Já ji zavolám jménem napřed po linii mého otce, se jmenuje Alex. Já kdybych řekl historii Alexe, pokud mi položíš tuhle otázku, já na to odpovím, ale nechci na to sám odpovídat, protože by to znělo moc egoisticky. Ne, ale jsem bych to zatím nevětvil. Ten dotaz byl, jak jste přišli právě na tohle místo, protože je to překvapivý. Zrovna jsem se vydat. Tak všecko mě vede moje prababička, která je šamankou před 820 lety. Je to natvrdo, to teďka říkám. To je proč, já na to musím odpovědět. Okay. Ano, protože ta otázka není takto. A ona mě vede, kde se mám vydat, kudy se mám vydat a jak mám pokračovat. A chtěli jsme teda pokračovat i k jiným jezerům, ale tam jsme nebyli připuštěni, prostě přestali nám fungovat GPSky, se točil, takže jsme se museli vrátit. Takže jsem chráněn svými předky, velmi silně. Jo, můžu potvrdit, ano? Že jakmile se někam vydáme, tak okamžitě máme jisté prostě znamení, které když tak rozvíjí ty, ale přesně víme, že jsme jako na správné cestě a ukazuje se to velmi tady jako citelně. Každou chvíli prostě dravci, ono to funguje tak, u šamanství, já pokud mluvím o šamanské cestě, protože mám šamanský gen, ale to je zase na jiné téma, je to velmi komplikované téma, velmi složité téma na pochopení. A abych to zjednodušil, tak prostě jsem veden. Jo? Jsem veden přesně, i šaman ví přesně, kde se nacházím, když s ním nejsem v komunikaci, po telefonu už já nevím, jak dlouho, 2, 3, 4 měsíce, přesně ví, kde se nacházím. On se na mě podívá z duchy a tak dále, kde jsem, v jakém teritoriu, co dělám a tak dále. Jo? No, že by to bylo jako, úplně jako svoboda, ale může se na to podívat. A vlastně to takový urychlený proces toho vědomí v tom morfickém poli, toho chápání a můžeme urychlit ten proces toho vnímání a upřesňovat tu cestu směrem toho poznání tak, aby jsme to mohli předat lidem. Jo? I co se týká starověkých památek, co se týká dávné když historie. Říkáš, že šaman se na tebe může v kterékoliv chvíli podívat, prosím tě, kdo ten šaman je? Nebo zkus nám ho představit, protože je to ještě někdo další, kdo tu teď s námi na tom videu není. Není, ale on už to ví vše, on mi to vyprávěl všechno dopředu a jsem se musel smát některé ty věci. Když už třeba několik roků a měsíců mě řekne dopředu a ty situace se dějí, jo? Takže ono je to takové legrační, protože duchové řeknou tak a tak to bude, toto se stane a tak dále, jo? Ale oni to jako neříkají nahlas, protože nechcou programovat nějakým způsobem člověka tak, aby měl on svobodnou volbu. A on tu svobodnou volbu má, ale on se vlastně tou svobodnou volbou dostane k tomu časoprostoru, který byl již předem určen nějakým způsobem. Ano. Jo?
A ohledně toho šamana možná A potom bychom ohledně s ním toho udělali šamana, přímo povídání. no to nevím, jestli šaman bude chtít, to on nebude chtít na kameru, jo. Šaman Chápu. nebude chtít na kameru, To je ale má. zvědavost, nebo zmínil jsi někoho, kdo je, zdá se, velmi důležitý v Je to celém šaman, příběhu. já nebudu říkat jeho jméno Není zde, jako nutno. z důvodu těch Ano, ochran. ano. A A je to nebeský šaman. je to nebeský šamán, což je v překladu správně šamanství, nebo šamán není dobré slovo. Je to jako šamanství slovo jako kartážník, čaroděj, tady se tomu říká kaldun, takže není to správné slovo, ale aby tomu lidé porozuměli, protože oni jsou zvyklí na tento obecný pojem slova, co je to šamanství. Ale ve skutečnosti on je to Darchan Bo, což znamená v překladu nebeský kovář. Jo? Takže on vlastně kuje vlastně z nebes tu realitu, kterou přináší zde na planetu Zem a ukotvuje ji v té racionalitě k pomoci ostatním. Ale to je velká řehole, je to velká řehole, ještě máme k němu 1800 kilometrů odsud. Teď jsme najeli 7600 kilometrů k jezeru Jezeruště. Šira, máme na teď na autě 7600 kilometrů nějaké drobné a vlastně ještě máme 1800 do Buriacka. Jo, v Buriacku tam jsou tři šamani, včetně našeho, kteří jsou velmi silní a dokážou Tři nebeští šamani. tři nebeští šamané, kteří dokážou třeba uhasit ohně tajgy. Takže mohl bych třeba, když bys mě položil příště tuhle otázku, tak bych mohl rozvinout, jakým způsobem se to děje, jakým způsobem mohou ovlivnit s velkými duchy počasí k dobrému urovnat ekosystém v dané lokalitě, nebo jakou roli hráli třeba ve druhé světové válce. Mohu o tom vyprávět dlouhou dobu, protože jsem s tím byl seznámen v obsahu šamanské nemoci a je to blázinec, jako, ale v tom dobrém, přesně uspořádané pravidla té racionality. Takže je to víc racionálnější než racionalitu, kterou žijeme, která je vlastně určitou iluzí a musíme se dostat zase opačně k té racionalitě. A co je racionální a co není? To je hodně, hodně složité. Kolegové, poslouchejte. Udělejme to, že diváky toho našeho rozhovoru necháme, aby vám do komentářů psali otázky. Ano, můžeme. Protože tím ta jakoby služba a mise, kterou děláte pro sebe, ale i pro příslušníky našeho kmene, bude naplněna. Já si myslím, že když dneska ten rozhovor uzavřeme, je to takový jako v nejlepším skončit. Jo? Ale já si myslím, že i s tím, co zaznělo, že mnoho diváků bude si říkat, pane Bože, co to je za výpravu tohle. Takže Ano, je to. pojďme si říct, že budeme dělat pokračování a já sám budu zvědavý, co tam máme ještě za témata, protože my si můžeme říct, jak dál vlastně vnímáte Rusko a ve vnitrozemí, vy jste daleko za Moskvou. My si můžeme říct, jaká ta mentalita Rusů vlastně je. Jo, já jsem v Rusku v životě nebyl, já byl jenom v Oděse na Ukrajině. Teď vy jste navštívili stavby s volnou energií, které nebo v minulosti byly vybudovány za To účelem by ještě generování Tondo bylo volné asi. energie. Jo? Takže my tady budeme mít hodně o čem si povídat a tenhle náš první díl nechme jenom jako představení a otvírák seznámení s Davidem Bertychem a Radomírem Wolfem. Ano, můžeme po trošičkách, po pouště to po trošičkách, aby neměli lidé plnou hlavu, ale jenom tak v krátkosti ještě k tomu řeknu, že je zajímavé, nebo bylo pro nás překvapením, jak, nebo i pro mě bylo překvapením, protože jsem tady nebyl dlouhou dobu. Já jsem byl v 19. roce, ale to bylo letecky za šamany, jo? Ale v tom terénu, abych se pohyboval jako autem, kdy vlastně z toho terénu člověk poznává postupně i tu, co se změnilo, co se Jak se nezměnilo, to od zemí od západu k východu jak se mění to taky. mění. Takže vytvořili tady za tu dobu, co jsem tu nebyl, mnohem větší bezpečnost. Takže auta dneska můžeme parkovat i volně, což dříve třeba s kamionem se musel parkovat na hlídaných parkovištích, kde byla restaurace, byla sauna, bylo tam
Bylo tam všechno perfektně zařízeno, ale bylo to pod ochranou a každý ochránčík se samopalem to hlídal, nebo s pistolí, nebo jo. Ale dneska tady už volně se spí a tak dále, protože oni sami říkají, že takové ty bandy počáteční v těch 90. letech, co vznikaly, to už je pozavírané všechno a tak dále. Někteří se dostali jako k velkým penězům a už jim to není zapotřebí a podnikají normálním způsobem. Takže je to takové zvláštní i klidné. Za celou dobu nás nezastavila policie. Jo? Zase jenom čistě, že jsme udělali přestupku hodně, ale oni to mají tak, že oni to mají tak, že máme cizí značky, tak nám žádné pokuty nechodí, jako, jo? Když překročíme rychlost nebo něco. Jo? Mají tady radary, ty jsou. Vím, že ty radary třeba tam v Izburiacku jsou prostřílané, že oni tam střílí do těch radarů, jako tam to tak jako nechtějí moc, ty radary. Takže tam zkušek do toho se trefují. Jako, takže tam je to takové divočejší, instinktivnější. Ale co je tak zajímavé, abych řekl, že mají ten instinkt spojený se srdcem, jo, ale taky s velkou obranou. Jsou tu všichni boxeři, bojovníci, zápasníci, jo, bývalí spec a tak dále, s kterýma jsem tady už za mnoho let byl v kontaktu. Jsou to suproví lidé, jo. Takovou zajímavou perličku já vsunu do toho ještě, co lidi bude zajímat. Tak kromě toho našli jsme hodně zlata, které jsme nezbírali. My jsme vyšli jenom na toaletu a jsme se vyčurat v tajze a zlato se tam vzpítilo a tisíc sluncí všude. Jo, tam toho bylo strašně moc, jo. Já říkám, co to tady má. No jako prostě zlata. Oni nás vezli žigulíkem, aby jsme se dostali vůbec k těm megalitům. To bylo před těmi megality. Já nebudu říkat místa, jo. Ale stejně by nikdo neměl šanci, kdyby to chtěl někdo hledat, tak to zlato nemá šanci, protože ono je to vymyšlené tak, aby tam nikdo nekopal zlato, tak bývalí vojáci ze speznazu, kteří jsou v důchodě, tak oni jsou strážci těch míst. Po důchodě po 3 letech služby. Jo, oni prostě jsou, nebudu říkat jejich minulost a tak dále, jsou to perfektní chlapíci, jako jo. A já jsem s nimi měl možnost hovořit, mě říkali různé věci, jak pomáhají lidem, jak se snaží pomáhat lidem a zažili taky těžké, jako věci ve válkách a tak dále, v jiných, ne, prostě někde na okolo, ale v jiných, jo. A tam prostě oni říkali, oni to vymysleli tak, tady vláda, že my tady střežíme zlato, aby tady nikdo na černo nekopal, jo, a aby my sami jsme tady nekopali, tak dostáváme, nejenom, že máme rentu, jo. Ne, my, ale ti vojáci. Nebo vojáci, ale tady je... Prostě jenom to řeknu. To byli takzvaní šorci, jo? To je etnita šorců, kterých není moc a oni se nebyli čím živit, protože jsou odříznutí hodně od té civilizace, tak vláda jim dává 120 tisíc rublů měsíčně, což je přepočtu asi kolem 30 tisíc korun. 31 tisíc korun. 31 tisíc na naše peníze a ještě mají rentu, ale s tím, že to fakt makačka, jo? Protože oni chodí po horách, a všechno střeží, všechno hlídají. Uklízí nepořádek, starají se o zvířata, když je potřeba. Ano, starají se o zvířata a když hoří, tajka začne hořet, tak oni okamžitě jsou v akci a řežou stromy. Okamžitě jsou mi zorganizovat rychle. Tohle je vstup do světa, který je pro naše diváky úplně neznámý. Vybavují se mi slova Winstona Churchilla, totiž, že Rusko je záhada zabalená v tajemství obestřeném mystériem. Radomíre, Davide, já vám poděkuju za tenhle úvod rovnýma nohama do tématu a myslím, že se tady brzo opět setkáme. Já vám popřeju šťastnou cestu, jste daleko od domova, tak vám popřeju, ať auto slouží, ať jsou k vám všichni místní vstřícní. A myslím si, že od diváků si přečtete mnoho reakcí a mnoho pozdravů, protože jste se pustili do něčeho velice ojedinělého. Ještě Tondo bych na závěr řekl, že budeme překládat knihy vlastně od... Nejenom od Georgo Sidorova. My bychom ho nechtěli teď jmenovat, ale už to nakousneme, ale... Georgi Sidorov. Takže máme už nachystané bojácku knihy, už nám zajistili knihy, jsou to výbušné knihy,
kde byl zasvěcen tento člověk sibirským šamanem před 35 a 40 lety. A něco si můžeme říct i o tom šamanovi, který a o tomto autorovi těchto Ano. knih, protože on předal určité místa starověkých ved, které byly ještě v Sovětském svazu ukryty pod zemí a určití strážci je střežili. My k ní máme přístup nějakým způsobem, no a pak jde o to, jestli ty knihy budou na indexu, anebo budou volně prodejné, což jako pochybuju. Jako, jo. Informace si cestu najdou a vy je zprostředkováváte. Mimochodem, Grigory Sidorov by se přeložilo zase jako Jiří Kovář, protože Sidorov je z řečtiny, Sideras, Kovář. Kolegové, díky za všechno a těším se na příště. Děkujeme. Děkujeme Todo a přijeme ti hezký zbytek večera. Tady už je 11 hodin, kolem 23. hodina. Takže rádi jsme byli a jsme rádi, loučíme se a zase příště. Tak Tondo, ahoj, ahojte, se hezky. Ahoj.